Jen 20 minut od centra Brna na Masarykově náměstí ve Šlapanicích dokončujeme cihlový městský dům, ve kterém jsme pro vás navrhli 9 bytových jednotek s výměrami od 46 do 88 metrů. Dodáme vám velkorysé a typické prostory a je jen na vás, či dáte přednost otevřenému prostoru nebo si oddělíte ložnici od obývací části příčkou. Podlahy, obklady a zařizovací předměty jsme vybrali v nadstandardu. Chceme, abyste se tady cítili výjimečně. Sledujte z oken čilý ruch na malém náměstíčku nebo si vychutnávejte ranní kávu na terasách orientovaných do klidného vnitrobloku. Pro pohodlné parkování si můžete přikoupit garážové stání. Na náměstí najdete základní občanskou vybavenost, sladké dobroty v cukrárně, večeři v restauraci, zajděte si do muzea a vychutnávejte si život v komfortu městečka s rodinnou atmosférou. Více informací vám rádi poskytneme na osobní schůzce.